dámy a páni, Jan Kraus. Dobrý večer, děkuji. Děkuji. Dobrý večer. Dobrý večer. Nemůžu začít zvesela, i když bych rád, ale poslední, co jsem si přečet, že pan Filip v naší poslanecké sněmovně v rámci úmrtí pana Vasila Biľaka, kterýho řada z vás jistě nezná, ale já s ním prožil poměrně velký kus života a vím, kdo to byl, tak pan Filip se vyjádřil ve sněmovně, že je pravda, že on podepsal ten zvací dopis sovětským armádám, což byla taková formalita, na kterou se Rusové vymlouvali. Kdyby ho nenapsal, přijeli by stejně, nebo kdyby to nepodepsal. Ale pan Filip řekl ve sněmovně, že na tu okupaci už jsou dneska různý názory. No to určitě i na německou okupaci byly různý názory, ale my, co jsme Češi a vlastenci, tak máme jeden. Že jsme byli obsazeni cizí mocností, čili myslím si, že ten pan by skutečně neměl být místopředsedou sněmovny. No a pak je druhá věc, já nikdy nemůžu ani spát, kvůli tomu, jak jsem vynervovaný z toho Babiševa střetu zájmu. Já o tom furt čtu, já se z toho budím už, ale dneska jsem se trošku uklidnil, protože jsem se dočetl, že obviněný je na ministerstvu vnitra auditor a jeho zástupce, dva lidi, kteří měli hlídat jaksi poctivost na ministerstvu vnitra. Zástupce ukradl z trezoru 250 tisíc, z toho je teda obviněný, a jeho nadřízený obviněný z toho, že ho kryl. Ty střet zájmu neměli, ty měli jenom zájem.